Dobrý den, vážení a milí přátelé. Já se zaměřím tady na tu oblast vlastně zádíček. Chlapeček tam má obrovskou ránu, která se mu krásně hojí. Na druhou stranu opravdu krásně hojí. Přišel do útulku jednoho večera, kdy tady ordinovala paní doktorka Verunka od rána. My jsme měli opravdu dlouhou veterinu. Chlapeček měl štěstí a náhodnou paní z původní lokality, která nahlásila, že tam je. Bylo to všechno chaotické, protože u nás probíhala velká veterina, spousta maroutků v srdíčkovém útulku. A když jsme jej přijímali Mozartíka, tak to bylo velký, protože on byl opravdu chudáček. A vážně poraněný na ocásku, obrovská tržná rána vlastně na zádech, očičko vylitý, druhý očičko už to kontroloval pan doktor Boštička, tak to očičko by mělo být potom při kastraci odstraněno, uvidíme, jak to všechno bude. A já se přiznám, jsem měla obrovské obavy, protože on byl stabilizován, krevní zkouška umožnila vlastně to, že jsme ho mohli uvést, ale ne do narkózy, nýbrž do sedace, trošku ho přispat, protože taková zhnisaná rána, kde byly červy a tak dále, se musí pořádně vyčistit a on by to nezvládl vlastně za bdělého stavu. A ty kočičky, když je chytíte a tak dále, přesunete do jiného, na jiné místo, tak oni jsou samozřejmě, oni nějakým způsobem reagují a nebylo to první vyšetření s kocourkem vůbec jednoduché. Ty jsi takový dezorientovaný pořád, viď? On jakoby trošičku kocourek, zase to tady máme rozborděný, ale to nevadí. To mi utřeme okolo mističky, to se utře. A vlastně ty kočičky jsou, když jsou odchycený některý, tak jsou takový, že jsou vlastně nepřizpůsobivý, plachý, špatně se s nima manipuluje a to bylo i tady u Mozartíčka srdíčkového. A jsme rádi, že alespoň mohl dosedat se. On se potom další dobu, jakoby úplně než se probral, probouzel. Fakt vyhublínek, plný parazitů a tak dále. Ale byli jsme šťastní, protože on nám poté vlastně jedl, papal. A to je velice důležité pro zvířátko jako takové, pro tu celkovou regeneraci a tak dále. Takže v tomhle směru úžasný. A budeme si moc přát, aby se jednou dočkal všech možných vlastně postupů, které u tulkových dění, to znamená opravdu té kastrace a odstranění toho očička, které se bude z největší pravděpodobnosti opravdu ta jamka čistit a tak dál a sešívat. A moc si přejeme, aby jednou nalezl i nový domov. A my jsme se dozvěděli od paní, která ho tam vídala, že ono tam se pralí kocouři, takže je možný, že některý kocour vlastně ho napadl a tak dále, protože on je Mozartík takový jakoby menší vzrůstem, takový chlapeček, který se asi moc bránit neumí. Budeme mu přát hodně sil, hodně štěstíčka, zdravíčka, protože vůbec to není jednoduché, nemáme za sebou úplně všechno, co bychom potřebovali a vždycky se může cokoliv přihnat, to už víme, ale budeme si přát, aby to bylo dobrý. Takže takovýhle krásný chlapeček s ranou na ocásku, která se krásně hojí za krkem a tak dále. Tak mějte se krásně, my se zase přihlásíme.